Teraz naše fantastická pouť Evropskou konferenční ligou končí. Prohráli jsme 1-3 s Feyenoordem. Tvoje hodnocení zápasu? Byl to prostě těžký zápas pro oba týma, protože aj my, aj Feyenoord věděli jakoby každého týmu sílu do útoku a prostě dva ofenzivní týmy, které se snaží hrát co nejvíc do ofenzivy. Prostě si myslím, že Feyenoord trošičku jakoby v tom sehrál zkušenější, počkal na nějaké naše chyby a potrestal nás za to. Souhlasí s tím, že asi klíčovým okamžikem toho zápasu byl druhý inkasovaný gól? Jako, já nechcem říct, že kvůli druhému gólu jsme prohráli. Prostě je to fotbal. V prvním poločasí jsme taky jako bez Zajhamom kvůli komunikaci udělali chybu. A nejde to o nějakým hráči nebo nejde to o nějaké chyby, to je, my jsme prostě tým a prostě my jsme za to zodpovědní všichni a musíme prostě z toho prostě se poučit. Je to prostě dobrá škola pro nás, Feyenoord nám jako by ukázal možná, já nevím, jak to správně říct, tu možná nějakou větší zkušenost, aj psychickou možná, aj fotbalovou. Prostě zvládli to líp. Těžko něco jako bežít, jsme prohráli. Chcem jenom poděkovat fanouškům za tu podporu, kterou dneska předvedli. Fakt jako klobouk dolů před nima. Byla dneska fantastická atmosféra a prostě fakt jako užíval si tento zápas. Bylo jich slyšet, hnali nás dopředu, prostě je to fotbal, se stávají chyby, někdo měl postupit dál, bohužel, že není jsme to, no, to my a je Feyenoord. Ty jsi zmínil to první inkasování, vypadalo to, že týmu to neuškodilo paradoxně, pak začal hrát i nějaká ta nervozita spadla a pak jsme to rozbalili. Jak jsi to viděl ty na hřišti? No, já říkám, že prostě stají se chyby, nevadí, říkám, jsme dostali ten první zbytečný gol, nevadí, jsme všichni viděli, co jsme chceme, chtěli jsme postupy dál, prostě jsme bojovali dneska jako tým. Je to fotbal, stají se chyby a kvůli tomu jsme nepostupili, bohužel. Stihnul si mluvit s Mandym, utěšit ho, vypadalo to, že po tom golu byl hodně smutný. Jo, tak říkám, že stojí se chyby, jsme chtěli co nejvíc jeho podporit kvůli tomu druhému gólu, ale říkám, prostě je to fotbal, to se stane, mrzí mě to, všichni jsme chtěli postupit, ještě jedno, děkuji fanouškám, bohužel postupil tam Feyenoord a jsme to nezvládli dneska. Ať končíme pozitivně, budeš vzpomínat na tu úžasnou cestu vlastně nově vzniklým ročníkem Evropské konferenční ligy. Pro mě to byla fantastická cesta, protože minulý rok jsem hrál s Libercem v evropských pohárech a bylo to taky skvělé a ve Slavii to je prostě fantastické, když vidíš, když je plný stadion, když vidíš, jak ty fanoušky podporují, honí dopředu, prostě je to super se hrát s takovými týmami. Budu vzpomínat celý život, ale říkám, že na tomto cesta nekončí. Máme teď před sebou ligu, musíme to zvládnout a prostě se připravujte se na další rok kvůli ligi. Jo? Máme ten cíl prostě zvládnout první místo v lize a pokračovat a bojovat, jak Slavia bojuje každý rok.